Bowling centrum v Blansku je pravděpodobně jedno z prvních center u nás, kde vzhled interiéru není proveden standardně dodavatelskou bowlingovou firmou, ale interiérový image nese jasné stopy individuality. Svého času jsem si velmi oblíbil a skoro zamiloval bowling. Začal jsem ho hrát někdy před 10 lety a po nějaké době ve mně uzrála myšlenka postavit bowlingové centrum, takže někdy v roce 2004 jsem začal uvažovat o stavbě bowlingu. Získal jsem toto místo v Zámeckém parku v Blansku a po nějaké době jsem s kolektivem svých kamarádů a přátel postavil tento krásný areál. Bowling Blansko má 8 dráh kvalitních, jsou perfektně udržovaný. Máme tady místo pro 100 hostů. Specialitou našeho bowlingu je čítárna v zadní části areálu, kde mě potěšuje, těší, když tam vidím čtenáře číst knížky a že se baví a partnerky čtou, partneři hrají bowling. Každé úterý je u nás turnaj, ať už se jedná o turnaj mužů, žen, smíšených párů nebo párů open. Samozřejmě hrajeme u nás turnaje systému ABL, kdy tady skupina v Blansku má zhruba 20 mužstev. Jsou pak i další turnaje, jeden z oblíbených pro mládež je přebor základních a středních škol v bowlingu okresu Blansko. Máme účast až 800 dětí. Pak jsou další turnaje speciální, například teď nás čeká 24 hodin turnaj non-stop, kdy se už na to sám osobně velmi těším. Bowling Blansko je v centru Moravského krasu a já bych chtěl do příštího roku, do pololetí, tuto budovu otevřít pro veřejnost. Je to historická budova, je v centru Blanska, je to původní zámecká sídka a hlavně bych chtěl doplnit Bowling Blansko o další velmi atraktivní prostory. Co znamená silueta orla za mnou v těžkých chvílích, když se na toho orla podívám a vidím v něm naději, že všechno dobře dopadne, tak to je pro mě tento orel. Zavedené centrum s netypicky příjemným vybavením pro návštěvníky nás pozvalo na opakovanou návštěvu po dokončení další budovy v bowlingovém areálu. Pozvání jsme přijali a rádi se sem ještě s kamerou vrátíme. Zkuste navštívit naše centrum Bowling Blansko. My se tady o vás postaráme, zahrajete si a hlavně věřím, že vám to bude všem perfektně padat.